Nevím asi. Myslím, že jsou zvyklí, že někdo krmí tady z toho masu. Jakoby něco čekali. Jakoby na něco čekali, jo. Tak už zjistili, že nebude. Nic toho nebude, no. Ty ale pěkně peláší. Jako... Je, no. Asi vypadám jako běžní turisti, kteří... To je, že nezmrznou v téhle vodě. To je asi jako s tou lampičkou u konzervatoře. Té lampičkou, s tou fontánkou u konzervatoře. No ty jsou teda boží. Já mu chodím teďka něco dát, protože já nevím, co žerou. Že já nevím, co žerou, no. Evidentně to, co ty kachny. Já bych řekla, že to vypadá na hlodovce. Takže jsou to hodovci, tak... Ne, no. Tamhle ten voží žlává ten pařez tady. To je spodní element. A tamhle nějaký černý jedinec vzadu. Ne? Taky tmavší. Jo. Ty barvy nejsou vidět na tom videu určitě, ale... No, já jsem to nevím, že tady žiju, protože... Jo, tohle vzniká, jo, to jsou kachny. Kňuk, kňuk, kňuk. Sedí, jak mi kolem toho čuňášku ty bílý. Bílý věci, no. Kolik učíš? 14. Jo, až ještě 50 minut. Ty jsou ale boží, tamhle ty kata se nebude úplně vidět na tom videu, no. Nutry říční, jo, co to nutry? Ještě, že ten Google. No podívej, tam bílej čumáček. Jo, to je ono. Nutry... Vodní krysa. Říkomeš americká. OK. Bovary je americký. Nebo kojku. Hladavec. Ty jsou... V mnoha teplejších oblastech severní polokoule se podařilo schovu u některým jedincům založit místní populace. Takhle. Nepříjemné invazivní druhy. Vytry je řeční. Invazivní, jo. A ty jsou fakt boží. Potrava... LOL! Jsem to nepovedlo trefit na hru. Kořeny, byliny, potravu si vyhrábávají nebo se pasou na březích podle břehu. Přespívají k erozi. V zimních měsících senu, pařené brambory, krmná řepa či mrkev. Aha. A jaderné krmivo jako oves, ječmen, pšenice a kukuřici. Kolik myslíš, že stojí 5 x zrnice? To je zajímavý zároveň. Ne. Ne. Tamhle ještě jeden vzadu, jedinec. Myslím, že jo. Slyš, jo? Ale jestli chceš jít dolů, tak já tam půjdu, ale spotom zrnu. OK. No nazdár. Jak to bere celý, ne, lol? Pustý mají ty nohy, ne? Že mají takový ty blánu. Tyhle bílá. Kde? Tyhle teďka plavé nějaký algy. To nevidím, vidím kachny. No jo. No pojď ty tak. Tady show, lol. Teď já, no dobře, no, tak ještě. No vy jste úžasný. Tak dáš tomu bílýmu? Jo, pojď sem ty. No, kde mu to, jo. No. Ham. Ty, vy máte ty zuby. Bych se docela bál, jako v tu ruku. Tam. Nejmenší jedinec vezme největší kus. No teda. Na tom bílým je hrozně vidět, jak je splihly, ne, tu vodou, ne? Jako, no a dál. A co já? A mají úžasný ty zuby. A fakt bych se bál, jako ocelový prsty, jako... když to vidím. Asi to předstřihne lecos, no. Ježí, vy jsou úžasné. Nejsi rád, že to vzali celý kilo? Jo. No, vy jste úžasný. To musím poslat Robertovi toho. Já to dám na Facebook. No, doufám, že... No, neděláme nic toho, ne? Krmení holubu, a tohle nejsou holubu.
se můžou i lejskat, oni nemůžou. Čekaj, tak ty. Potichu. To si to potichučku. To je celou krásný, koukej. Jenom je nehlaď, mají velký zuby. No, nehlaď. Co hezké. Čep maličký. A to jsou veliká. Ty jsou kouzelný, počkej, já se taky vyfotím. Ty jsou čumačky. My tam máme taky doma spoustu hledací taky, ne? Jo. My máme morča. Králíka. Morča. Králíčka. A tak slepičky to. A kočičky. A my jsme taky takový to. A ptáčky. Hele, to má, jak se na to bude. Yeah. To je to. Oni chodí levou, pravou, stejně. Takže chodí levý, pravý. Mě bolí nožička, já se musím postavit. To je jedno velký video. No, takže jsem viděla, jaký mám nějaký zobec. My jsme se vraceli, no. Jsou krásný. Jsme je viděli z toho balkónu, teda z toho mostu. Jsou krásný. Tak sockujou. To je jak ty naše morčátka, vej? Ty taky. Pomalu na ně, a tě nekousne. Má veliký zuby. Ale než ani nemá zuby úplně velký. Obrovský. Velký zuby. Ukouzbyt jako z prstičku. Je, ten bílej zký. Jo, ale jediný bílej tady. Jo, to jsou zký. Ha, druhá vlna, začali to zkoušet kachny. Jo, se zkusí se květří. Jo, hezký. Tak jsi to spoložit se mně, jo? Můžu taky. Holky, opatrně na ně, jo? Ať, vás, ať se naleknu, ať vás nekousnou. No, pozor, má tam ocásek. Tamhle, tamhle zadu jsou takový tři malinký, ale možná už jsou... A ty jsou krásný. Už jsou možná napapaný. Ty jsou krásný. To je radosti, co? Jo, jsou krásný. Víš, že tady víc než na té důbravce, víš? Jo. Sledočky. Maličky. Takový hrací kroužek. Jsou krásný. A tu se je veliký. To byl nějaký oposamec možná. Já jsem se šáhla na její vosásek. Tak on si dává pozor, jak je nehryzné. Ale teď jim žijeme trošku modlí, ne? Jsou hezké, mami. Krásný, já jsem taky lakla to, na ty zvířátka to. A jsou obě tady. No, jsou krásný. Ale kolik jich je? Krásný. Nese mají tobě. Jo? Holky, opatrně na ně, jo? Neber jim to odpusinky, oni tě můžou kousnout. Musíš na ně opatrně, jak jo? Já jsem opatrná. Jde to, Valenko. Hele, bacha, nedávě mu to do tlamy radši. Tak, mám to podělat. Já mě kousnout! Já mě kousnout! Můžou tě kousnout, to víš, jo? Hele, ojde, to je tady tomu maličkému. A pomalu, oni se bojí, víš? No. A tak chtěl jde koupit to zvíře. To zní u řeky. Když budete pohotová, tak možná můžete mít za darmo. To ne, nemůžeme to brát to, od rodiny asi ne. Máme jeho nikdy ještě mrtvé. A já to zkusím, úplně nehryznu. Co bych nedělal, to jsou divoký zvířata. Fakt ne, hele, jako opatrně, jo. Opatrně, mami. Já musím opatrně. Ne. Fak vás hryzne. Tak mě hryzne, no. Ježišmarja, už mám zalepený jeden prst, tak když tak zabudu mít druhý. Nemůžeš kousnout. Ne, počkej, nech ho. Hlavně na ně nekřičte. Ať se nebojí. Nekřič. Díra. Když kousnou, tak kousnou. No. Ještě máme dalších 9 prstů. Já nemám nic za bečku. Nemám. Já opravdu nic nemám. Já bych ti dala, nemám. Ale já mám jenom prsty, to by tě nechutnalo stejně. No.